Milí diváci, rádi bychom vám popřáli krásný nový rok. Hodně štěstí, zdraví, pohody a krásně strávené chvíle s rodinou, přáteli nebo s námi. Doufáme, že jste do roku 2023 vykročili pravou nohou. Ještě před začátkem nového roku a konce prázdnin si naše třída 6A připravila pro žáky 1. a 2. stupně vánoční poštu. V hale školy byly přichystané dvě krabice, jedna pro 1. stupeň a druhá pro 2. stupeň. Žáci mohli do krabic vhazovat dopisy, přáníčka a tak dále. Poštu jsme vybrali ve středu 21. prosince po 4. vyučovací hodině. Poté jsme dopisy rozstřídili a ve čtvrtek 22. prosince jsme během 1. vyučovací hodiny poštu rozdávali. Jsme zvědaví, kdo po nás převezme tuto krásnou tradici. V sobotu 3. prosince se opět otevřely dveře naší školy pro rodiče, prarodiče a širokou veřejnost. Pro návštěvníky byly připraveny ručně vyrobené výrobky k prodeji. Návštěvníci viděli spoustu krásných vystoupení. Těší nás, že jsme opět mohli navázat na tuto tradici a děkujeme všem, kteří se účastnili. Těšíme se na další vánoční strom. Mám pro vás jednu dobrou a jednu špatnou zprávu. V úterý 31. ledna budou děti ve svých třídách dostávat pololetní vysvědčení. Jednodenní pololetní prázdniny připadnou na pátek 3. února 2023. Před vysvědčením budou děti psát různé pololetní práce. Držíme vám palce! Vítám vás v novém roce u našich vtipků s Krýšou a Míšou. Na Silvestra pozoruje pes prskavky a povídá: a to jsem si myslel, že nejvíc prská naše kočka. 1. ledna se matka svého syna ptá: už jsi zase na Facebooku? Kdy jsi tam byl naposledy? Loni.